lidi, já vás zdravím u dalšího videa a dneska jsme zase na šejku, jak se s tím mohli všimnout. A hned začínáme arénkou, takže se podívejte, a to asi nedáme, protože to je 238. No toho bychom mohli, jo, tak. Jo, prosím, jo. Jo, tak jsme ho dali, no, tak 238, jako to je trošku trapas. Mám tady dva stejný blikající žárovičky osudu. Dáme si nějakou hospodu a jdeme na moji novou postavu, kterou jsem si s kámošem vyměnil. A hned mi do komentářů nepište, že jsem si ho nevylevlil. Já jsem si levelil asi těch 20 levelů a pak jsem mu to dal na chvilku, protože mě Shake přestal bavit. A teď jsme to vyměnili za dvě postavy, vlastně za Šebíka a za Varise. Takže jsem nějaký video ze Shakea jakože ukazoval. Tady na té postavě už jsem dneska byl, já jsem přes něj natáčel, ale bohužel mi tady někdo zazvonil a já jsem to musel plně prostě vypnout. Já vám pak už pustím, na konci vám pustím menší ukázku z toho, jak mi zazvonil, možná pokud to tam dám, pokud na to nezapomenu. Už jsem to byl úplně super let's play, ale tak musel někdo zazvonit prostě. Počkej, víte co, já zkusím do čár obchodu a zkusíme jednu houbičku. Prosím, něco padni dobrýho. No, to je super, všechno. Tak nevadí, musíme to brát s úsměvem. Na další, tak dám přijmout. To je krátký let's play tohle, ale zase jich dneska natočím asi tak 2 nebo 3. Tak, zadáme heslíčko. A kadibudka, když jak hesla, kdybyste nevěděli. Takže a koupil jsem si novou zbraň. V tom videu, myslím, že stála nějakých, no, ani moc ne. A zkusíme podzemí. Já jsem vlastně neskoušel ani, protože mi zazvonil teda někdo, tak tady dokonce jsem si tady vzal X-ko. Jsem tady pil, ale už mám vypitý. Takže nic. Tak ten ubral dobře. No, ani ne. No, taky moc neubral. Teď kdo ubere nejvíc, jestli já nebo někdo jiný. No, když tak vezmete, tak já asi válčník barbarský Bert ubral nejvíc, podle mě. Nevím, jak podle vás, podle mě je tady ten. Takže jdeme zpátky sem. Tady jsme nějaký smazal, ale nevím. Koukneme se do síně slávy, kolikátí vůbec jsme. Golisin, a jsme 2262, koukneme se, to je první. Amorpis. Tak je 348, jestli dobře vidím. No a tak tohle se levely. Zkusíme na něho zautočit, kolik nám ubere. Ten nás dá, jestli se bude útočit on, tak nás dá na jednu ránu. No vidíte. Kolik jsme mu ubrali, tak ale to od těch 200 levelů, je to v podstatě o 200 levelů vyšší. O 180, tak ale nebudu počítat. Tady. Takže na koho bychom ještě šli, koho tady na tom s tím máme, no. Jo, tu novou postavu, tu vám chci ukázat. Jmenuje se Renekaeda, můžete se na ní podívat, co se bude dívat na to video, na toto video. Sami pak můžete podívat, je to když je na světě 6. A tady, nebo já jsem ho vlastně už ukazoval, myslím. Myslím, že jo. A nebo ne? No teď nevím. Jo, ukazoval, že jsme dali tu houbičku. Ježíš, já si taky si nic nepamatuju už. Na Pájovi jsme byli. Teď ani nevím, jsem z toho zmatenej. A když tak to ukončíme teďka už.
A hned bude další video po tomhle. Hned. No tak tady jsme asi už taky byli. Ne? No tak byli, no. No takže já bych se s vámi rozloučil a uvidíme se teda u dalšího videa. Takže já se s vámi loučím a u dalšího videa se zase uvidíme. Čau.